Já se jmenuji Petr, budu vás provázet dnešním webinářem, který se bude věnovat největším přínosům senzorů, IoT senzorů do zemědělství a bude to hračka, jak nám napovídá úsměv veselého agronoma na obrázku, což je mimo jiné můj otec, tělem i duší, celý život agronom na plný úvazek. Na dalším slajdu vidíme přínosy IoT senzorů do zemědělství a nějakou postupnou agendu. Nejprve si vysvětlíme, co to vlastně je ten internet věcí nebo to IoT, aby jsme tu všichni rozuměli. Nejde o nic jiného, než o určitý druh rádiového signálu neboli o zvlněný vzduch, ale který nám však umožňuje na jednu takovouto obyčejnou baterii, doufám, že ji dobře vidíte, je to 3,6 V baterie velikosti tužkové, posílat co 30 minut informace do naší aplikace o měřených údajích po dobu 1,5 až 2 let. V našich senzorech jsou 2 sloty, to znamená, že tuto dobu můžete zdvojnásobit. Díky našim operátorům, jako jsou například České radiokomunikace, se řadíme mezi 2 nejlépe pokryté země v Evropě. To znamená, senzor, jako vidíte tady na obrázku, můžete umístit v podstatě kdekoliv na poli. Samozřejmě vyskytují se i místa, kde tento signál není, ale není vůbec žádným problémem, třeba díky radiokomunikacím, které jsou velmi pružné a dokáží tyto místa rychle vykrýt. To znamená, můžeme tyto podmínky mapovat v podstatě kdekoliv v České republice. Na případových studiích si můžeme nejlépe demonstrovat přínosy a využití jednotlivých senzorů. Poté se přesuneme do aplikace, aby jsme si ukázali, jak je to všechno krásně jednoduché, jak se v aplikaci pracuje a zbyde-li nám čas, můžeme se věnovat predikčním modelům pro výskyt jednotlivých chorob a škůdců v daných plodinách, které jsou takovou nástavbou měřených hodnot a přidanou hodnotou. Mám tady první případovou studii. Než začnu, tak z vlastní zkušenosti vím, že 98% zemědělců sleduje srážkové úhrny, a to různými způsoby. Většinou na svých střediscích z nějaké meteostanice, která je připojená na elektřinu, musí být v dosahu Wi-Fi, nebo je tam zavedený kabel, kterou si buď zakoupili, nebo ji dostali v programu, v nějakém věrnostním programu svého dodavatele. Nejčastějším ovšem ukazatelem srážkových úhrnů je tento plastový srážkoměr, který určitě všichni, kdo se v zemědělství pohybujete, znáte a využíváte, má však jedno omezení, musí se poctivě denně zapsat srážkový úhrn a zaznamenat. Pokud na to pracovník zapomene, dochází už samozřejmě ke škodám. Nebo k nepřesným údajům, ne ke škodám, k nepřesným údajům. Teď Adama poprosím, aby nám možná rozšířil celou obrazovku a naše krásné zevnějšky schoval a přesunujeme se ke konkrétní případové studii. Toto je farma Mavex, typická farma pěstující hlavní polní plodiny jako obiloviny, kukuřice, řepka. Má poměrně dost vzdálené půdní bloky od sebe a od hlavního střediska. Vzhledem k zvětšujícím se extrémům lokálního počasí je pro agronoma těžké odhadnout, jaké podmínky panují na těch vzdálených půdních blocích, které jsou, řekněme, 15, 20 i více než 20 kilometrů. Tady na tomto obrázku není úplně vidět celá ta farma. A pokud má rozmístěné meteostanice nebo senzory do porostu, tyto informace vlastně podporují správnost rozhodnutí při plánování jeho polních prací na daný den. To znamená, on je ve svém středisku, má naplánováno, že řekněme na těchto vzdálených půdních blocích bude provádět nějakou činnost, nastrojí techniku, vyšle ji tam, ale neví, že mu tam spadlo třeba 13-14 mm srážek. Technika přijede, zjistí, že se to tam nedá dělat, musí se vrátit,
odstrojit a musí se udělat celý jiný plán. Takhle se může dálkově podívat, jaká je tam situace, jestli ta činnost se dá provádět. Dochází zde poměrně významným úsporám jak času, tak lidských hodin, řeči peněz, jsou to poměrně významné sumy. Dále mu to přináší přehled o srážkových úhrnech na daných pozemcích, v návaznosti na to může plánovat další operace. Dále si pomocí těchto senzorů může velmi lehce zmapovat mikroklimatické nebo klimatické regiony ve svém území. Tak, tady možná začnu tím, že tak jako dnes, když spolu vlastně komunikujeme přes obrazovky, tablety, mobily a nevím, jaké další, možná televize, díky velikosti nepříliš velkému nepříteli, ale dopadem velmi nebezpečnému s použitím různých roušek, rukavic nebo brýlí, tak stejně naše skladovaná komodita, jejíž ztráta může být fatální, je ohrožována okem téměř nepostřehnutelnými škůdci nebo špatným způsobem skladování, a to z důvodu, že nevíme, jaké podmínky v posklizňové hale nebo v silu panují. Toto je konkrétně případ z posklizňové haly, kdy využívají i náš skladovičový senzor, který má velikost nebo délku zhruba 3,4 metry. Je na něm 5 měřících segmentů, které nám ukazují v průřezu celé té komodity, jaká je teplota. A tady jasně vidíme nárůst teploty od určitého data. Obsluha skladu toto samozřejmě zaznamenala, provedla kontrolu skladované komodity a našlo se tam vlhké ložisko s výskytem korovníku obilného. Pokud by nedošlo k včasnému zásahu, samozřejmě škůdce by se mohl rozšířit, mohli byste přijít o celou skladovanou komoditu. Pokud skladujete drahé komodity, jako je například sladovnický ječmen, tak ty ztráty jdou do 10 000 až 100 000. Pokud se budeme věnovat silem, a to si můžeme potom třeba ukázat přímo v aplikaci, což bude asi lepší, tak ty ztráty můžou být mnohonásobně vyšší. A teď se přesuneme na farmu Srch. Jak vidíte, je to farma, která pěstuje zeleninu, cibuli, mrkev, brambory a má závlahy. Využívá náš půdní senzor, který měří půdní potenciál půdy. Na základě vlastně tohoto senzoru farma nastavila si pro dané komodity hladiny, kdy je potřeba závlahu spouštět, a tu závlahu už vlastně neodhaduje, ale skutečně ji řídí, protože ví, jaké podmínky panují. Dochází zde zejména k masivním úsporám na energiích a samozřejmě taky na vodě. Vzhledem k vývoji a k trendům toho počasí, jaký poslední roky panujou, tak ten počet hektarů pod závlahami se bude rapidně bohužel zvětšovat. Farma Ageko je velmi podobný případ, akorát jsou zde jiné komodity, pěstují hlavní polní plodiny, mají také závlahy, ty závlahy mají na chmelu. Vidíte, že si nastavili trošku jiné hodnoty pro danou plodinu, agronom si to odzkoušel. V momentě, kdy to překročí určitou hodnotu, to znamená více jak minus 30 centibarů, automaticky dává pokyn ke spuštění závlah. Doplnil si taková zvláštnost o metostanici, kterou umístil do téměř nad zem, do porostu, aby věděl konkrétně, kolik srážkových úhrnů mu spadne na zem a dojde až ke kořenovému systému a kolik mu zůstane na listech a odpaří se. Zase výsledkem je efektivní zavlažování v celoročním součtu. Při úspoře na těch energiích to dělá opravdu nemalé sumy. Farma zas Mezihaj, je to taková klasická farma, která pěstuje hlavní polní plodiny, obiloviny, kukuřici, řepka. Využívá
kompletní portfolio senzorů, které nabízíme, ale tady jsme trošku přeskočili do živočišné výroby, kdy vlastně u nich došlo původně k u senzorů, které byly vyvíjeny jako polní, do přesunu k živočišné výrobě, a to konkrétně do porodnu, do prasáček, školek, telat, aby zde mohli monitorovat podmínky teplotní, vlhkostní. Samozřejmě tyto porodny jsou vybaveny automatickými klimatizacemi a tak dále. Nicméně i pomocí našich senzorů je možné tyto podmínky monitorovat, dojde-li k nějakému problému, nebo je potřeba z nějakého kontrolního úřadu dokladovat, jaké podmínky v daný čas panovaly v daném místě, je možné z aplikace udělat export a tyto podmínky zpětně deklarovat. Využití těch senzorů je opravdu široké. Tady máme například skleník nebo foliovník s borůvkami, kdy pro každou jednotlivou rostlinu se měří vodní potenciál půdy a na základě toho je k rostlině přiváděna výživa a závlaha. Dále se zde měří i klimatické podmínky v tom skleníku a celý ten proces je nastaven vlastně díky měřeným údajům. Samozřejmě valné a obrovské využití těchto senzorů je i v trvalých kulturách, jako jsou vinice, sady, ve skladech se skladovaným ovocem, jablka, hrušky a tak dále. Tak teď asi bude nejlepší, když přeskočíme do aplikace a tam si ukážeme, jak je to vlastně celé jednoduché a jak to funguje. Začneme, nebo v levé straně vidíme přehled jednotlivých senzorů, které na farmě máme. Vpravo máme krásnou mapu, kde vidíme, že máme senzory, kde je máme rozmístěné. Tak, já jsem klikl na metastanici, ono nám to trošku díl trvá, než se nám ty údaje načtou. Je to z toho důvodu, že asi nás spousta lidí ten internet využívá a je to taky tím, že údaje streamuju, takže omluvte trošku ty pozdní reakce, jinak samozřejmě aplikace běhá jak Usain Bolt v nejlepších letech. Tady na této meteostanici si názorně můžeme ukázat, že měříme teplotu, relativní vlhkost vzduchu, srážkové úhrny, ovlhčení listů, vysvětlím potom, k čemu to je, a směr větru, rychlost větru, porivy větru. Tady nahoře vidíme poslední naměřené hodnoty, jak jsem říkal, hodnoty chodí do aplikace každých 30 minut, tak vidím, že poslední měřená hodnota byla před 15 minutama, měla tyto hodnoty. Tady toto jsou predikce, k těm se dostanu. Hodnoty si můžeme zobrazovat na denní bázi, týdenní bázi, měsíční bázi. Já přikliknu na tu týdenní bázi, ono asi nám to bude chvilku zase rolovat, než se nám to načte, tím, že je úterý a začíná měření vždycky pondělní hodinou 8 ráno. Je to nastaveno podle toho, že v 8 ráno většinou začínají polní práce. Takže zde si na této křivce vidím měřené hodnoty po jednotlivých časových úsecích. Mám tady nejenom srážkové úhrny, ale i srážky, které mi aktuálně napadly v daný čas, vývoj povětrnostních podmínek a ovlhčení. K čemu nám vlastně to ovlhčení slouží? Ovlhčení nám slouží, nebo ovlhčení listů, jednak nám může sloužit k tomu, že víme, jaká vlhkost se zhruba na tom listu nachází a na základě toho můžeme dělat nějakou aplikaci prostředků na ochranu rostlin, ale zejména je to velmi důležitý údaj, který vstupuje do výpočetních matematických modelů, které používáme pro predikce výskytu jednotlivých chorob a škůdců v daných plodinách. Já se tomu teda budu na chvilku věnovat. Tady dole vidíte vlastně, že pro tento senzor predikujeme nějaké 4 nebo řekněme 3 choroby a jednoho škůdce.
Proč jsme to začali dělat? Vlastně tato služba na trhu pro hlavní polní plodiny nebyla nebo není vůbec k dostání a nám to přišlo velmi zajímavé, že bychom zemědělci tímto mohli velice pomoct uspořit prostředky, zvýšit výnosy. Takže jsme se tomu začali věnovat. Tato naše aktivita neunikla pozornosti společnosti Syngenta, kterou vy, co se pohybujete v zemědělství, asi všichni znáte. Je to druhý největší výrobce prostředků na ochranu rostlin a začal nás v této službě nějakým způsobem podporovat tím, že ji s náma vyvíjí na území a rozvíjí na území České, Slovenské a České republiky, Slovenské republiky a Polska. Málem jsem řekl Polské lidové republiky. To už naštěstí není pravda. A já když to rozkliknu, můžeme tady si dát zrovna to škůdce zavěče kukuřičného pro kukuřici, tak na této ose dole vy můžete sledovat vývoj té dané predikce, jak se vyvíjí, jaký je tam stav. Je to uděláno takovým tím semaforovým způsobem, kdy zelená znamená, že všechno je v pořádku, oranžová pozor, už se blíží nějaké nebezpečí a červená znamená už skutečné ohrožení toho pozemku, kdyby ten agronom už v tom pozdějším oranžovém stádiu měl na ten pozemek chodit a zkontrolovat ho, jestli si tam opravdu něco neděje a v těch červených číslech už by měl rozhodovat, zda dojde k aplikaci nějakého prostředku nebo nedojde. Tady tyto predikce, které jsou určeny pro obiloviny, jsme vybrali z toho důvodu, že způsobují největší ztráty na výnosech na obilovinách v České republice. Takže jedná se o fusariozu klasů pšenice, braničnatku skvrnitou a braničnatku plevovou. Přidali jsme vám tady konkrétně pro tu fusariozu i kalkulačku rizika, kdy si pro každý ten daný pozemek můžete vypočítat na základě údajů, jako je předplodina, blízkost vodního zdroje a tak dál, do jaké rizikové skupiny tento pozemek spadá. Pokud on spadá do nejvyšší rizikové skupiny a navíc se nám tady tohle zelené podmínky ještě nenastaly, začne měnit, že podmínky již nastaly a inkubační doba je zhruba 14 až 20 dnů, tak agronom už by měl zbystřit, začít pozemek intenzivně kontrolovat a rozhodovat se o dalších postupech. Tak, toliko k těm predikcím. Prošli jsme si to hned u prvního senzoru, kterým je meteostanice kompletní s větrem. A já bych vám chtěl ještě rychle teď ukázat porostový senzor. Tak, tady na něho kliknu. V podstatě se jedná o, řekněme, nejjednodušší senzor, který zobrazuje teplotu a vlhkost, ale jeho využití a dopad má poměrně velké přínosy, kdy nejčastěji se umísťuje přímo do porostu, kde měří mikroklimatické podmínky a na základě těch naměřených mikroklimatických podmínek vy si zvolíte vhodnou dobu pro aplikaci prostředků na ochranu rostlin, protože každý ten přípravek má na sobě napsáno, v jakých podmínkách by měl být aplikován, aby jeho účinnost byla co nejvyšší. To znamená, pokud vy ho budete aplikovat v podmínkách, které nejsou úplně vhodné, účinnost se rapidně snižuje v desítkách procent, může dojít k rezistenci nebo naopak k nutnosti opakování operace. Sami víte, co to znamená. Dvojnásobné náklady na prostředky, dvojnásobné náklady na výjezdy, na čas, na lidi a tak dále. Tak, skočím zpátky na ty naše skladové senzory. Já jsem mluvil o tom silu, tak možná vám ukážu, jak vypadá měřené hodnoty ty síla. Já jsem ho tady tyhle data jsou demo data, nejsou to skutečné data z nějaké dané farmy, aby jsme vám tady, nebo aby jsme někomu neukázovali skutečné hodnoty, takže jsou to námi nasimulované data. V těch silech vlastně je to velmi podobný senzor jako do posklizňové haly, akorát, že je závěsný, do toho sila se nainstaluje a tam po celou dobu je jak u násypky, tak výsypky. Podle velikosti sila má ten senzor
několik měřících segmentů od 5 přes 7 až po 10. Tady vidíme, že to je to nejdelší, že je to ten nejdelší typ. A speciálně samozřejmě u těch nových sil, ty jsou vybavené měřícími senzory, automatickým provětráváním a tak dále. Ale u těch starších sil toto často není a v případě, že vy vlastně nejste schopni ty podmínky uvnitř monitorovat, tak vůbec nevíte, co se vám děje, co se vám tam uvnitř děje. My doporučujeme ještě dovybavit v blízkosti sila si umístit obyčejnou jednoduchou meteostanici, která nám měří teplotu a vlhkost, abyste věděli, jaké jsou podmínky venku u toho sila a jaké podmínky jsou uvnitř. Abyste například zbytečně, když uvnitř jsou optimální podmínky pro skladování v daném termínu, nevháněli dovnitř horký vzduch a nedošlo třeba k přesušení. U tohoto třeba sila, které má až 20 metrů, pokud dojde k přesušení o 2%, tak při výskladce toho sila vyvezete o 1 nákladní auto méně, což je ve výsledku strašná spousta peněz. Jsou to skutečné případy, které já jsem zažil a je to třeba zákazník, který měl 20 sil. Pokud to přesušíte na 20 silech, je to 20 nákladních aut a to už jsou velké peníze. Nebo naopak, pokud ta obsluha nevěnuje dostatečnou pozornost nebo nemá ty měřící prostředky na to, aby věděla, co uvnitř plánují za podmínky a to silo vám takzvaně vyhoří, tak třeba pokud to 20-metrové silo máte naplněné řepkou a to silo vám takzvaně vyhoří, je ta ztráta 2 miliony korun. Vyhoří vám 2 roční ztráta 4 miliony korun. Za mě jsou to obrovské prostředky, které vlastně tyto ztráty nemusíte vykazovat, pokud jednoduchým způsobem budete monitorovat podmínky uvnitř. U toho skladování samozřejmě platí spousta různých pravidel, které buď ta obsluha zná nebo nezná. Tím, že znáte i ty podmínky uvnitř, tak nemělo by se většinou vhánět vzduch dovnitř, pokud rozdíl mezi venkovními teplotami a teplotami uvnitř skladované komodity je víc než 5 stupňů. Jednak může docházet k tomu přesušení, anebo naopak, pokud je venku větší chladno, tak ten rostný bod se může přenést dovnitř, může vám to, tím pádem vám tam vzniká vlhkost, optimální podmínky pro plísně, šíření škůdců a tak dál. Tak to bylo ke skladování a ještě k tomu senzoru do sila. Teď vám rozkliknu a ukážu tady trošku jo, to je průtokový senzor, ten vás asi úplně nebude zajímat pro zemědělské využití, ale budeme se věnovat půdnímu senzoru. Jak už jsme viděli na těch případových studiích, půdní senzor nám měří, jak jsem říkal, vodní potenciál půdy. Co to je vodní potenciál půdy? Vodní potenciál půdy je schopnost půdy absorbovat vodu. Náš senzor má jednu obrovskou výhodu a ta je, že my nepoužíváme odporovou metodu, která funguje na základě odporu mezi, řekněme, 2 kovovými předměty nebo tyčkami, které jsou součástí toho senzoru, které jsou vždycky potřeba nakalibrovat na dané místo díky rozmanitosti půdy. Půda má různou salinitu, tím pádem je tam jiná vodivost. Tady tenhle náš senzor funguje na bázi schopnosti senzoru přizpůsobit se okolním podmínkám. To znamená absorbovat vodu a vypouštět vodu. Jako doprovodný údaj zde zobrazujeme i teplotu. Ta teplota má 2 účely. Jednak vy tuhletu teplotu můžete používat při setí jařinách pro management toho setí. Rozhodujete se, kdy půda je dostatečně teplá pro to, abyste si zorganizovali to setí. Zároveň víte, jak je vlhká v té dané hloubce. A dále později, když už se seje třeba soja, při těch pozdějších setích soja nebo kukuřice, které jsou náročnější na tu teplotu a potřebují vyšší teplotu, tak zase monitorujete, jestli už je ten čas na tu setí nebo ne.
A navíc tento údaj vstupuje do algoritmu, který nám vypočítává ten vodní potenciál půdy. Jednotka je centibar, rozmezí je 0 až minus 200, kdy 0 rovná se absolutně nasycená půda a minus 200 je půda naprosto suchá. Jak jste viděli na těch jednotlivých případových studiích, každá komodita má ráda nějakou jinou vlhkost, ale to vy ze své praxe určitě víte. Takže ten agronom si to nějakým způsobem ošahá, odzkouší a nastaví si a podle toho se chová. Ten půdní senzor není určen jen k řízení, řekněme, závlah, ale vlastně můžete ho používat i k tomu, abyste detekovali, jaké sucho na těch pozemcích máte, ať už na nějakých problémových partiích, anebo na referenčních pozemcích a na základě toho se rozhodujete, jestli budete nějaké operace dělat nebo nebudete dělat. Samozřejmě tenhle senzor vám vodu nevykouzlí, ale řekne vám, jaký je ten stav na daném pozemku. Mrknu se, jestli jsem obsáhl všechny typy nebo většinu těch senzorů. Myslím si, že ano. Tak bych ještě možná rád doplnil, že vlastně v tomto těžkém období, které všichni z nás prožíváme, si můžete bezproblémově naše senzory objednat, my vám je rádi zašleme, podívejte se na naše stránky cleverfarm.cz, kde najdete telefonní číslo, e-mailovou adresu, můžete nám zavolat, my vám rádi cokoliv vysvětlíme, doporučíme vám třeba pro vaši konkrétní farmu, co by se vám hodilo, co byste mohli využít, prokonzultujeme to s váma, senzory vám zašleme, přijdou vám, vy si jenom instalujete na poli a oni se vám zobrazí velmi jednoduše v aplikaci. A jejich aktivace potom přímo v aplikaci už je velmi jednoduchá. Já vám ještě ukážu, já ten silosenzor dám v tuhle chvíli deaktivovat, potvrdím. Vlastně senzory, když vám vy je budete mít ne takhle vysvícené krásně červeně, ale budou takhle to šedé, vy si je nainstalujete na pole. V momentě, kdy jsou na poli nainstalovány, kliknete vybrat umístění. Víte, že ten senzor se, tady ten terčík trochu poskakuje, kdyby jsem hrál nějakou adventuru, tak musím říct, že zasáhnout nepřítele bude velmi těžké. Tak, řekněme, že toto je silo, protože mám silosenzor, umístím ho zde, dám mu nějaký název, silo. Tak teď jsem překlikl něco, co jsem nechtěl. Ještě jednou, silo, ozim, ječmen, mám umístit a od této chvíle mi do 30 minut přijde informace, která se mi zaznamená a bude mi měřené údaje zobrazovat. Je tady možnost vlastně i zobrazit historii jednotlivých senzorů. Tím, jak vy si je přemístujete na těch pozemcích, tak zjistíte daný senzor v jakých časech, kde byl, na jakém místě a můžete si vlastně i zpětně tyto údaje vyexportovat. Co se týče zřízení aplikace a možnosti zobrazování senzorů, tak je to velmi jednoduché. Buď vám pomůžeme my přes telefon, ale nebo přes naše stránky je vytvořit si aplikaci, kdy zhruba na 3 kliky si vytvoříte vaši farmu, načte se vám automaticky z eAgri z portálu farmáře, není to nic složitého, zabere vám to asi 5 minut, pokud si nebudete vědět rady, my vám rádi pomůžeme a vše vysvětlíme a pomůžeme vám s rozjezdem. Tak, toto je z mojí, nebo ještě bych se zmínil teda, že všechny senzory, které používáme, tak jsou vyráběny v České republice, to znamená, jsou made in Czech, to znamená, pokud si je koupíte, podporujete i naši ekonomiku, což si myslím, že v dnešní době není vůbec špatné.
Dále to portfolio senzorů, tak jak je, neustále rozvíjíme a vyvíjíme, tak jako se Syngentou rozvíjíme a budeme rozvíjet nové predikce, zejména pro ty hlavní polní plodiny. Teď budeme v příštích asi 10 dnech nasazovat fobovou hnilobu řepky. Podle mě je velmi zajímavá predikce. Tak i ten vývoj senzoru samozřejmě neustává a budeme se věnovat například bezpečnosti, detekce otevření bran a vjezdů, identifikace otřesů, identifikace přerušení ohradníků. Tím už cítíte, že směřujeme i do živočišné výroby, kde možnost využití těch senzorů je opravdu vysoká. Takže touto cestou se asi budeme ubírat. Já vidím, že jsem časově přesáhl povolený limit tohoto webináře, takže zpětně předám slovo mému kolegovi a vidím Adamovi, ale vidím, že tady máme i nějaké dotazy. Nechám to na Adamovi, ať to teď odmoderuje a domluvíme se, jak budeme pokračovat dál. Takže já vám děkuji za pozornost v tuto chvíli a předávám slovo Adamovi. Tady. Díky, Peťo, díky za fantastickou a velice zajímavou prezentaci. Ano, padl tady jeden dotaz, ty jsi ho ale zároveň v tu stejnou chvíli, kdy mu padl, tak jsi to vlastně zodpověděl. Nicméně máme, dejme tomu, 2 minuty do konce, to znamená, pokud máte jakýkoliv dotaz, prosím vás, ptejte se, pište. Pokud vás napadne ten dotaz po skončení tohoto webináře, samozřejmě se můžete kdykoliv ozvat. To důležité, co jsem chtěl říct taky, je to, že opravdu to řešení je velmi jednoduché. Pokud si chcete dneska od nás máte zájem o senzor, chcete si ho objednat, stačí nám napsat, veškeré kontakty najdete na www.cleverfarm.cz. My senzor zabalíme, pošleme k vám domů. Máme i videonávod, na kterém pracujeme, protože mnozí z vás už ho poptávali, mají o něm zájem, takže pošleme i s videonávodem. Samozřejmě jsme připraveni vám být vám napomocní na telefonu, na e-mailu, na čemkoliv jiném. A další velice důležitá poznámka, že, jak jsem zmiňoval na začátku, pro ty, kteří se na nás dívají, máme speciální formu podpory, kterou jsme zavedli v souvislosti s danou situací, a to ve 2 podobách. Je to mimořádné cenové zvýhodnění, to znamená sleva z aktuálního ceníku, a nebo odpuštění plateb za senzor na počátku obchodního vztahu v prvním měsíci například. Stačí, když se dneska ozvete buď přes naše webové stránky, tady cleverfarm.cz, nebo můžete rovnou napsat na info@cleverfarm.cz. Jak jsem zmiňoval, každé úterý 12:30 další plánované témata je povinná evidence nitrátové směrnice v naší agroevidenci, jak pomáháme na golfových hřištích a budou následovat taky diskuze na téma například, jak koronavirus ovlivní situaci v zemědělství. Tak a už tady vidím další dotazy. Tak. Neslyšel jsem, jaká jsou další témata webinářu a kde se můžu registrovat. Tak to už jsem teď řekl, nicméně registrovat se můžete na www.cleverfarm.cz/webináře. Pokud máte zájem o nějaké speciální téma, určitě nám napište, my jsme schopni vlastně vytvořit jakoukoliv prezentaci, máme širokou škálu odborníků kolem sebe, zemědělců, takže jsme připraveni vám připravit jakýkoliv webinář, o který byste měli zájem. A teďka je tam ještě jeden dotaz, Peťo, to bude asi na tebe. Kdy bude aplikace kompletná i s mapami na Slovensku? Dobrá, já si ten dotaz vezmu. Děkuji panu Robertu Píroškovi, že se zeptal. Tak my na Slovensku samozřejmě fungujeme. Pro slovenský trh máme přímo
obchodního zástupce, který se zákazníkům na Slovensku věnuje, takže nebojte se obratit na naše kontakty, které jsme tady už prezentovali. Okamžitě budete připojení na našeho slovenského zástupce, který vás kontaktuje a celou problematiku a vaše potřeby s váma projde. Teď vidím, že přibyl ještě váš dotaz. Kde jsou ceny za senzory a jsou další měsíčné poplatky za prevádzku? Tak, ceny samozřejmě vám sdělíme, odvíjejí se i od množství. Teď jste slyšel, že nabízíme speciální akci. Všechny tyto otázky, cena senzoru, poplatky za provoz aplikace, konektivitu a tak dál, vám sdělí obchodník, který vás bude kontaktovat a ušije vám to přímo na míru. Super, tak žádné další dotazy nevidím. To ani znamená... já nevidím. Ty jsi to pokryl velmi ze široka, Peťo. Tak jo, takže naše, původně to měla být asi půlhodinová, tak se to protáhlo pár minut. Nicméně doufáme, že jsme vás zaujali, doufáme, že se zase připojíte příští úterý. Za jakoukoliv zpětnou vazbu budeme rádi, to znamená pište, volejte a především se držte v těchto dnech, které všichni prožíváme si stejně. Mějte se rádi, buďte pozitivní. Peťo. Adame. Díky. Díky. Ahoj. Ahoj.